Ale bylo to. Kafe? Ty si dělal, že se se mnou nebavíš, jo? Jak jste to řekl, pane? Nepřeju si, aby to bylo na YouTube! A teď mi to řekněte prostě znovu. Ano, to je váš výraz, jo? Já myslím, že teď to bylo na YouTube. Ale já si dopíči přijdu, aby tam nebylo! A co když ho tam dám? No tak dávat, aby ho smazali. Jasný, OK. Tak si podíváme po Chomutovu. Máme to v HD kvalitě, nebo ve 4D. Teď máš fot. Ach jo, jasný, máme tam chod Větnamcům, OK?